chci si tady jenom udělat památku toho, jak ten Dodge je zase krásnej, protože když jsem ho parkoval před barákem, kde se teďka staví, tak to bylo něco strašného. Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nového týdenního vlogu. Když už jsem tady v té uzavřené garáži, tak mě napadla ještě jedna věc. Jak to bude znít, jo? Dobře to zní. Sousedi budou nadšený, až budou z té garáže takhle výjíždět. Brzo ráno samozřejmě. Tak jo, dámy a pánové, plány se trošičku změnily, o kterých jste vy ale nevěděli. Nicméně já jsem si sem zajel s autem do Prahy, do našeho nového bydlení. Důvod byl jednoduchý. Dneska se měla dít úplně mega hustá věc, která bohužel nedopadla, ale nebojte, ono to dopadne. Každopádně já jsem jenom chtěl říct, že nevím, jak u vás, ale tady v Praze, teďka jako ve středu, tady sněží jako prase, vole. Tohle 500koňový hovado, který má náhon na zadek, kde není žádná váha, tak mu to ustřeluje i v teple, normálně, když jedete po rovince. Hele, na 2 centimetrech sněhu a na bahně byla to docela prdel s tím sem jet. A hlavně jste viděli, že mi to Dominik z Auta v Topu tak krásně vyčistil, že to ve finále bylo úplně k hovnu. Tohle je kaluž, která je ze mě. Takže dneska se fakt daří. Nicméně jel jsem sem kvůli té jedné věci, která nedopadla, ale nevadí. Teďka si zajedu do studia, natočím si tam aspoň nějaký videjka. Mám 2 videa připravený, které bych chtěl natočit. Jedno bude pravděpodobně vycházet už zítra a to budou nový Rebel zprávy. Tak uvidíme, jestli mě zase přijde nějaká předžalobní výzva, protože když jsem na ty Rebel zprávy koukal, jak jsme s Dasem Láďou udělali, možná 1 nebo 2 by přijít mohly. Ty budu sbírat ty Pokémony. No, já si jdu zavolat taxíka a jdu do studia, protože to mám ještě tak 20 minut. Uvidíme, jestli Praha nebude v kolapsu z toho, že napadly 2 cm sněhu. Ještě ty vole přijedu sem před barák. Chci zajet sem do garáží a samozřejmě to tady z nějakého důvodu rozkopaný a já jsem nemohl zajet. Já jsem musel jet zákazem vjezdu, abych se sem dostal, což předpokládám, že asi všechny tyhle auta, které tady jsou. Den jako korálek. Hoši vole, tak to mám za sebou takhle. To bude zase prdel. Já bych chtěl říct, že mám takový tušení, že po tomhle videjku mi nějaký předžalobní výzvy přijdou. A ne, já se z toho teďka nedělám prdel. Jako jsem na 99% přesvědčený, že 1 tam bude. Fakt, že jo. No, bylo to velký, bylo to hustý. Z těch Rebel zpráv jsem mega nadšenej. Vy buďte určitě taky, můžete se na ně těšit už zítra. No, nicméně, já tady jdu teďka točit ještě jedno vážnější videjko, který mě, jako, já jsem to nakous trošku v tom videjku, v těch Rebel zprávách, ale mě to tak strašně vytrigrovalo, ale tak strašně, že prostě jsem se rozhodl, že o tom musím natočit video, ale jo, mám s tím zkušenosti, není to nic hezkýho a půjdu na to. No, jdu to tady všechno připravit, kamerku a tak, jdu to tady pozasínat, protože nechci, aby za mnou blikaly věci. A za 3/4 hodiny mě čeká velmi milá návštěva, na kterou teda já jedu z tohoto studia pryč a doufám, že z toho taky brzy něco vyjde, protože to bude stát za to. Hele, já se vám musím k něčemu přiznat. Já jsem si sem koupil nějaký občerstvení, jo. Koupil jsem si sem, ne jednohubky, jaký menší chlebíčky. Akorát já jsem úplný debil. A nedošlo mi, že neobjednávám kusy, ale boxy. Takže kdyby někdo chtěl, mám tady zhruba nějakých 15 chlebíčků. A tolik jich fakt nesním. Nicméně já se asi sundám to sako, ale musím se vám pochlubit s ještě jednou věcí. Já nevím, jak je to možný, nevím proč, ale já jsem byl pozvaný zítra na ministerstvo zahraničí. Vole, já. Proč? Já nevím, jestli o tom už můžu mluvit. Takhle, pozvali mě, musí čekat, že o tom budu mluvit, takže mají smůlu. Já to nevím, proč mě vybrali, ale je to hustý, je to podsta. A já teď neřeším politiku z této politické strany nebo z této, ale beru to jako ten úřad, to ministerstvo. Je to pozvání na oběd na ministerstvo zahraničí kvůli novému logu České republiky. Je to přímo v Černínském paláci. Já nevím, vole, co si vezmu na sebe, co se tam ode mě čeká, jestli tam budu něco říkat, protože tam je pak nějaký jakože se bude řešit nějaká diskuze. Takhle, výhoda je, že tam jdu s Jirkou, který vysvětluje věci a jsem z toho strašně nervózní od té doby, co to vím. Protože já jsem nikdy na takovýhle podobný akci nebyl a doteď fakt nevím, proč vybrali zrovna mě. No, já jdu každopádně natočit to videjko a pak razím z tohohle studia pryč, abych se sem zítra mohl zase vrátit. Pánové, tak už jsem doma. Každopádně společně s Royal Jerky jsme si pro vás do pátka připravili speciální akcičku. Konkrétně do pátku 21., ale už to je od teď. Na všechen sortiment na Royal Jerky je teďka 10% sleva s kódem Steak 10. Takže pokud jste ještě neochutnali třeba svalnatce, tak ho určitě ochutnejte. Za mě jedno z nejlepších mas, který jsme udělali, protože tohle maso, tak to je čistá bílkovina. Nicméně skladem máme třeba i vaše úplně nejoblíbenější maso a to je mafioso, což je příchuť pizzy na hovězím mase. Nebo jestli je někdo na sladčí, tak třeba Orange Passion, což jsou mandle v hořké čokoládě s příchutí pomeranče. Tohle je taky topovka. Takže si určitě nezapomeňte doplnit zásoby. V popisku máte odkaz. Nezapomeňte samozřejmě využít slevový kód Steak 10. Hele, a
za mě super svačinka, ať už třeba do práce, do školy, nebo jen tak, a hlavně mnohem zdravější alternativa, například od chipsů nebo dalších věcí. Takže pokud třeba rádi mlsáte, my s Marťou jsme spíš na to slaný, tak kámo, 75% bílkovina. Podívej se na to masíčko. Fakt jako mega dobrý. No, když už jsem se ho nasypal, jdu ho sežrat a u toho asi budu stříhat nějaký videjko. Tak máme čtvrtek, já už jsem opět před studiem v Praze. Ty vole, cesta jsem byla docela sranda. Za prvý je hnusně, ale to je v pohodě. Ale za druhý, asi polovinu Prahy to vypadalo, že mám normálně policejní eskortu, protože za mnou byli policajti, přede mnou byli policajti a většinu času po té Praze jeli se mnou, takže jsem samozřejmě musel jít vzorně, což nevím, jak to máte vy, co řídíte, ale mně přijde, že když najednou vidím policajty, tak řídím mnohem víc nebezpečně, protože si najednou úplně na všechno dávám pozor, furt sleduju, jestli nepřekračuju rychlost a podle mě to je mnohem víc nebezpečnější, než kdyby žádný policajt neviděl. No každopádně, oni pak v jeden moment oba začali blikat a já si říkám, co jsem provedl. Naštěstí podle mě to bylo takový to blikání, aby mohli před dvě plný čáry otočit se a jet zpátky, takže mě si vůbec evidentně nevšímali a jakmile zablikali, tak najednou byli v prdeli. No já jsem si každopádně sem přivez nějaký věci, které jsem měl doma. Většina z toho jsou pro mě různé investiční kartičky, které si hodím do studia. Za 45 minut nám to začne a pomaličku vyrazím na to ministerstvo zahraničí. Jinak jsem se na tu parádu dneska docela vyšvih, ne? A jelikož tam bude Jirka vysvětlovat věci, tak jsem si vzal jeho merch. Jsem si dělal takovou radost k Vánocům. No to je jedno. Každopádně já to tady všechno mám. Mám tady nějaký věci z Lorkány. No a klasičku, jasně. A tady jich taky pár mám. Teďka jenom vymyslet, kam to dám, protože tady už to je docela plný. Těch nerozbalených věcí tady mám docela dost. Tak, nakonec jsem to hodil sem. A nějaký jsem hodil sem. Takže to tady mám u svojí sbírky lega. No nicméně já vyrážím, protože tam za nějakých 20 minut už musím být. Než jsme se sešli, tak jsme museli samozřejmě projít bezpečnostní kontrolou. Potom nám vlastně vysvětlili celý koncept té schůzky a zároveň nám ukázali loga všech českých úřadů a byl to fakt bordel. Pak následoval objekt a diskuze, kde jsme se vlastně bavili o nějakých našich typech. No a zakončili jsme to soukromou prohlídkou Černínského paláce, kde vlastně dřív žil Jan Masaryk. Takže nám vlastně ukázali i celý jeho bydlení, včetně toho inkriminovaného okna, ze kterého vypadl a pak zemřel. Tak jo, už máme hotovo. Bylo to velmi zajímavé, že si nás vlastně pozvali kvůli tomu, aby se s náma pobavili o tvorbě nového českého loga, respektive ne úplně jako český logo, máme státní znak, že jo, ale něco, co by sjednotilo úřady a tyhle ty věci, což si myslím, že je super, protože jako fakt, když jsme to tam viděli, tak to byla hrůza děs, co jako máme teďka. A že je takový hezký, že si pozvali nás tvůrce, který tvoříme nějaký obsah a řešili to s náma. A byly tam velmi zajímavý pointy, hlavně ze strany Petra Ludviga, ty fakt byly dobrý. Najedli jsme se zadarmo. I když to je vlastně z našich daní. Nicméně, jak slyšíte, už se mi tady zase dělá venku bazének. Já si myslím, že bych tam měl naházet nějaký nafukovačky, protože kdykoliv prší, tak tady není odtok. A třeba teďka na podzim, jak byly ty velký deště, kvůli kterým vznikly ty povodně, tak tady byl půlmetrový bazének. No jinak Martě není úplně dobře, takže to udělám tak, že teďka pojedu domů a natáčet budu zítra. Dneska už točit nebudu, budu se o ní hezky starat, takže to tady jenom nějak pobalím a vyrážím. Máme pátek a já bych tady jenom krátce chtěl něco říct o tom, co se vlastně stalo v minulém týdenním vlogu, kde jsem se vám vlastně svěřil, že mě přišla ta předžalobní výzva. Hele, takhle, od té doby se mi vůbec nikdo neozval. Na to, že to video vidělo přes 100 000 lidí, tak ani ty právníci se mi neozvali, ani se mi neozval ten pan Trampolína. Můj osobní názor je ten, že si myslím, že on o tom možná snad ani neví. Že prostě těm právníkům jenom řek, ať to rozešlou snad všem a oni prostě bez hlavy jdou, protože počítají, že z pana Trampolíny asi pumpnou nějaký peníze. Tohle je můj osobní názor a myslím si, že to tak je. Protože nevím, no, jako počítal bych, že kdybych tohle dělal já, že se pak třeba ozvu tomu dotyčnému, který natočí to video a něco s ním proberu, že řeknu, hele, sorry, to byla chyba, nebo jo, kámo, trošku mě to sere, mohl bys to třeba smazat z toho videa. Nic, tohle z toho vůbec. No každopádně taky jsem koukal, že na to vznikly nějaké reakce, kde ty youtubeři jsou na mojí straně a vlastně v komentářích, tak všichni jste na mojí straně a vám děkuju. Vidět tuhle tu podporu od vás tak je úplně skvělý, moc si toho vážím. A vlastně jsem chtěl říct jenom takovýhle update krátkej, nic asi víc, podle mě se to zamete pod kobereček, nebo já to zametu pod kobereček, fakt to řešit nebudu. Předpokládám, že to asi vyšumí. Pokud v tom pan Trampolína nebude nějak dál šťourat nebo jeho právníci, tak už by to vyšumělo dávno. A vůbec jsme tohle všechno nemuseli řešit. No nicméně dneska je Valentín. My jsme teda s Marťou tenhle týden už měli takový společný randíčko a to v úterý, kdy jsme si udělali den spolu, kdy jsme byli úplně off sociální sítě, takže jsme si zašli na obídek a pak do privátního wellnessu a jelikož je teďka Marťa nemocná, tak náš Valentín bude, si myslím, asi takovej, že si dáme čaj a Martě se bude kurírovat. Tak jsem se stavil k našim. Čau mami! Ahoj! Což dlouho neukázalo ve videu, že jo? Já žiju! No, takže se přivez jsem zase nějaký věci domů. Je slaný karamel, ten miluju.
Ano. Trošku zásobičky, no. No, svalnatec. To je nějaká tvá řada? Ano, svalnatec, to můžeš korbit, až když teďka chodíš do té posilovny, víš, a zvedáš na bench těch 150 kg, tak můžeš u toho jíst tady proteiny. Jo, dobře. Barbecue. No, je toho tu dost. Maminko, co pak si uvařila? Jakou dobrotu si pro mě a pro nemocnou Macinku udělala? No, hlavně knedlíčkovou polévku. To je tady. Nice. To je poctivá, ale teda. Jo, to je jak noha u boku. Noha u boku? To se říká noha u boku? No, že je silná jak noha u boku. No, noha u prdele se říká, ne? A ty jsi nechtěla být zprosta. No, nechtěla, schválně. Dobře. A myšmáš, ježišmarja, to je úplně no. vzpomínka na dětství. Jak jistě víte, pokud sledujete moje vlogy úplně hodně jako pravidelně, tak mamka má vždycky nějaký období, kdy dělá různé věci. Čím to začalo úplně prvně? To dělala nějaký před xxx lety, to jsem tady ještě bydlel, tak dělala naušnice. Naušnice jsem. A předtím se ještě předtím si dělala, to byla taková oblíbená věc před 15-20 lety. Ubrousková metoda, že se všechno polepovalo ubrouskama. No ale třeba teta polepovala dřevěný židla a vypadalo to moc hezky těma. No každopádně, mamka se rozhodla, že teďka, už posledních několik měsíců, jo počkej, my jsme řekli, že to tady trošku nějak připravíme, víte, to tady vypadá hezky. Tak hned vám to ukážu. Tak to je ovšem paráda. Já jsem výkonná. To jsi hodně výkonná, jako mamka totiž začala dělat kabelky z korálku, nebo z kamínku, nebo z čeho to je? Z korálku. Ty jsou skleněný, nebo? Jak který? Některý jsou skleněný, broušený, některý jsou akrylový, některý jsou perličky, jak který, no. No jako je to masakr. Kolik dá práce jedna kabelka, prosím tě? Hele, když to dělám intenzivně, tak mě to dá práci třeba 3-4 dny, někdy i týden. Mamka to má fakt promakaný. Z jakých korálků, no. Jak to mají ty vnitřky? To je zase něco úplně jiného, tam je i kapsička na zip a velká kapsa. No ale mně se nejvíc líbí tahle. Ježíš, to je úplně dokonalá. Já jsem z ní úplně to je nadšená. Tak strašně hezká, jak se vlastně třpití, jak je z těch černých korálků a jsou v tom propletený ty tmavě modrý. No, ty jsou broušený. Ježíš, to je fakt úplně nádherný. A to otvírání. No, a ta má taky jako kapsu na zip. Jo, vidím. Za mě tohle je asi nejhezčí, co jsi udělala. A pak se mi strašně líbí tahleta. Tahle. No. To ještě čeká na vnitřek. Ta je taky moc hezká teda. Ta vypadá taky moc dobře. No ježišmarja, tak máš plesovou sezónu teďka, že jo? No já ne, ale... No dobře. Ano, ostatní mají plesové. S korálem. Jak tady má mamka nějaký i jako rozdělaný. Ty jich máš rozdělaných hodně. Já jich mám teď rozdělaných 7, protože jak to dá hodně práce, tak ji začnu dělat. V půlce mě to přestává bavit, už mám v hlavě úplně jiný nápad. Tak začnu dělat ten jiný nápad a už se mi tady kupí nedodělaný. Mamka si na to každopádně založila Instagram, kde tyhle kabelky prodává, takže kdybyste si nějakou chtěli pořídit, protože jako kámo, tahle věřím, že bude pryč, možná ještě dřív, než stihnete kouknout na tohle videjko. Tak v popisku jsem vám dal mamky Instagram, jak zní ten Instagram? Lea kabelky z korálku. Ano, Lea kabelky z korálku a když jí napíšete zprávu, tak se můžete domluvit, jakou budete chtít. Tak já ti jdu nandat, ne? Děkuji, maminko. No, nechtěl jsem to říkat nahlas, ale tak jako, děkuji. Pando, tak už jsem doma, každopádně nevím, co se to děje, ale právě mi byla nabídnuta další role do filmu. Já jsem zaskočený, ale jsem strašně jako rád. Každopádně nebude to žádná kravina, bude to opět celovečerní film, který půjde do kin a bude z období druhé světové války. Já doufám, že tam nebudu úplně hrát nácka. Asi nechci být ve svém rezime. Nicméně věřím, že to bude velmi zajímavá příležitost. Každopádně už tenhle týdenní vlog pomaličku ukončím. Zítra se určitě můžete těšit na nový Rebel zprávy. Budou opět výživné. No a mějte se krásně. Příští týden pro vás chystám i challenge, takže se opět vrátíme do YouTube před x lety, protože by the way včera měl YouTube 20 let výročí, takže měl narozeniny. No to je jedno. Mějte se krásně, určitě se podívejte do popisku videjka nejen na Royal Jerky, kde je slovový kód STAY10, ale i na kabelky od mojí mamky a uvidíme se zase příště. Ahoj.